Ahoj děti, stranu 28 nadepsanou C3 zakončíme čtvrtým cvičením a přečteme si zadání, prosím. Přečti a úlohu vyřeš. Tak jdem na to. Lenka přišla ze školy ve dvě hodiny odpoledne. Maminka přišla z práce o tři hodiny později než Lenka. V kolik hodin přišla maminka z práce? Tak tohle bych chtělo pravítko. V kolik hodin přišla maminka z práce? Tak, dobře. Jdeme vypisovat důležité informace. Lenka, mhm, tady, ve dvě hodiny odpoledne, takže ve dvě hodiny. Tady máme Lenku a, a ciferník, na kterém je čas, kdy přišla ze školy ve dvě odpoledne. A teďka maminka, maminka přišla z práce o tři hodiny později než Lenka, takže o tři hodiny později co to je později? To je více nebo méně? Hmm, to je více, já si to tady dopíšu, to je pro mě důležité. Tak, a teďka výpočet. Já to nejdřív udělám tady na těch hodinách. O tři celé hodiny, takže velká ručička sice třikrát oběhla, ale celý ciferník, ale zůst bude tady na tom, ale kde bude na 12 a kde bude ale ta malá. Ve dvě hodiny odchází, nebo přichází Lenka a maminka o hodinu, o dvě, o tři hodiny později. Takže maminka přijde v pět. No, to jsem teďka ale vlastně nevypočítal. Jak bych to měl vypočítat? No, je to o více, jak to musí být sčítání. Dvě plus tři rovná se pět. No, to byl těžký příklad. Dobře, takže v kolik hodin přišla maminka z práce? Maminka přišla z práce v pět hodin odpoledne. No tak to se mi sem nevejde. Uvidíme. Trošku to zkrátím, ale aby to mělo stejný význam. Maminka. Maminka na začátku velký písmeno, že jo? Maminka měkké i. Mamin. Ka. přišla poř. Měkké, jo. Musím se podívat vždycky. Přišla. A teďka tady toho je na doplňování. Přišla. A teďka z práce v pět hodin odpoledne. Hm, tak to se mně ne, ne to nevejde. Přišla. Tu práci vyhodím v pět. A teďka Použijeme zkrátku hodin. A tady bylo důležité to odpoledne. Od. po. led. Ne. No, vidíte. To z práce by se mně sem fakt nevešlo. No a teď jsem zvědav, jak to vyřešili tady. Tohle, tohle, jasný, pět hodin ciferníky máme stejně, maminka přišla z práce v 5 hodin. Mně přijde, že tady je důležité to odpoledne. No, mě teďka, když to vidím, ještě napidlo jedno řešení. Ono, dvě hodiny odpoledne, to je na digitálních 14.00. Za 3 hodiny, za tři hodiny, to znamená o tři více, to je 14 plus 3 rovná se 17, takže za 3 hodiny 17.00. Takže klidně tady jste mohli napsat 14.00, tady 17.00 a tady klidně mohlo být v 17 hodin. To by také bylo dobře. Co vy na to? Jedna slovní úloha a kolik možností správného řešení.